Povím vám teď příběh o ratajský stodole, kde ženštiny pánům meče čistili od boje. Pod ratajskou branou se kmáni i páni k večeru scházeli čekajíc, jestli už je zde na kmání. Uhlířovic dcera je bezbožná děva, hraje kostky a pije noběda, hříšná je celá. Když milá ti nedá, tak pojď, vemu tě na dobrodružství. Dej jí pěst grošů a můžeš mít celou noc neřestí.